Pardubickém kraji se konalo první kolo přijímacích zkoušek na střední školy. Žáci 5. a 9. tříd skládali jednotné zkoušky na maturitní obory v 52 školách v celém Pardubickém kraji. Cílem bylo zvýšit úroveň škol poté, co do nich přicházejí populačně slabé ročníky. Protože mohli letos studenti podat 3 přihlášky na střední školy, skladaly se přijímací zkoušky po dobu 3 dnů. Děti se jich tak stihly zúčastnit na všech zvolených školách. Dostanete zadání z českého jazyka, tady si přečtete a budete zapisovat nebo zaškrtávat správnou odpověď. Jednotné testy žáci vyplňovali z matematiky, češtiny a studijních předpokladů. Pro gymnázia a obchodní akademie platila o něco přísnější kritéria než pro ostatní střední školy. Bylo by lepší, kdyby jsme je neměli. No. A je na to docela málo času, mně přijde. Aspoň co testuju, co umím a ve všem mám mezery. Pro mě jsou spíš ulehčením, protože já ty známky nemám zrovna nejlepší, tak jsou pro mě jako lepší ty přijímačky. Ředitelé škol přijímačky vítají. Podle nich je důležité nastavit nově přicházejícím studentům laťku. Úroveň dětí, které přicházejí na gymnázia, klesá. Dětí je méně a školy, upřímně řečeno, chtějí být naplněny. Ředitelé budou mít v současné době výhodu. Vyberou si žáky, kteří mají o ten obor opravdu zájem a kteří odpovídají danému typu studia. Nově zavedené přijímací zkoušky ale oceňují i školy s učňovskými obory. I na nich se zřejmě zvedne kvalita vzdělání. Někteří z těch žáků, kteří neuspějí na maturitním oboru, tak nepochybně na učební obor půjdou i u nás. Nejpozději v úterý 3. května budou všichni uchazeči informováni o tom, zda byli přijati či nebyli. O tom, zda jsou na školách naplněné maturitní třídy, budou mít ředitelé jasno, až jim přijatí žáci odevzdají zápisové lístky. Pokud zůstanou volná místa, mohou vypsat druhé kolo přijímacího řízení.